Dobrý den, zdravím vás všechny. Já se jmenuji Martin Bukáček, jsem z firmy Corint, která pořádá dnešní webinář. A vítám vás na úvodním webináři naší podzimní série, která se věnuje různým způsobům, jak používat 3D modely ve výuce. Někteří z vás měli možnost absolvovat už to úvodní, dejme tomu nulté setkání, kde jsme si dělali takové opáčko a seznámení s tím, co všechno 3D aplikace Corint umí v kostce. A dnes máme takové oficiální první setkání, kde se budeme ukazovat, s jakými pomůckami Corint můžete efektivně používat ve výuce. Tak pojďme se podívat, co nás dneska čeká. Tak, jednak si ukážeme, jak pracovat s Office, ať už se bavíme o PowerPointu, Wordu nebo třeba nástrojích Google. Ukážeme si, jak pracovat s 3D modely v nástrojích, jako je Canva. Takže máme tady, nebo dnešní hostkou je paní učitelka Natália Adamusová, se kterou se někteří z vás už mohli setkat na některých z našich předchozích webinářů. A také se budeme věnovat pomůcce, kterou pravděpodobně velká část z vás rovněž využívá, kterou je Kahoot, kde si ukážeme nějaké základní takové věci, které už znáte právě z obrázky z 3D modulů, ale taky si ukážeme, jak třeba v Kahootu používat umělou inteligenci. A to bude takové přemostění do poslední pomůcky, kterou si dnes v kombinaci s Corintem ukážeme, a to jsou možnosti umělé inteligence. O ní v poslední době hodně slyšíme, věřím, že řada z vás s ní také už pracuje. A my si ukážeme, jak některé ty základní možnosti AI můžete využívat pro tvorbu lekcí, pro tvorbu kvízů a tak dále. Kdyby jste chtěli s námi pokračovat dál a absolvovat celou tuto sérii webinářů, tak tady je náš plán pro tento podzim. Jak už jsem říkal, ten nultý díl, v podstatě představení novinek v aplikaci Corint, představení této aplikace v kostce pro ty z vás, kteří neznají, tak toto už máme za sebou. Dnes dnešek jsme si představili. A co nás čeká dále? Je tu virtuální realita, opět velké téma. Řada z vás už na škole virtuální realitu má, ale někteří z vás si lámou hlavu, jak na to, jak použít obsah, jak VR brýle nastavit, jak to používají další učitelé. Takže to všechno si představíme v první půlce listopadu, 7.11. A potom o 2 týdny později vám ukážeme, jak vypadá nový obsah, nové lekce a aktivity, které připravujeme pro využití v Corintu, abychom vás inspirovali ve vaší výuce, pomohli vám aktivizovat vaše žáky, pomohli vám integrovat různé moderní metodiky do výuky, různé badatelské přístupy a obecně v podstatě kteroukoliv funkci, kterou v Corintu najdete, použít systematickým a aktivním způsobem při zapojení vašich žáků. A při absolvování všech těchto 3 webinářů od nás dostanete certifikát. A já jsem v těch registracích viděl, že o absolvování celé této série má zájem celá řada z vás a to mi samozřejmě dělá velkou radost a těší mě, že se chcete rozvíjet a objevovat nové věci. Také plánujeme s tím, že přidáme ještě jeden webinář navíc, abychom dostali od vás zpětnou vazbu a hlavně, kde se můžete ptát, na co chcete. To znamená, bude to spíš takový webinář, kde vy mluvíte a my posloucháme, odpovídáme. Samozřejmě na otázky na konci tohoto webináře bude čas, ale je tu řada z vás, kteří s Corintem začínáte, kteří jste si Corint na vaše školy teprve nedávno zakoupili, pořídili
a potřebujete si to všechno hezky v klidu vyzkoušet. Takže samozřejmě dáme vám i prostor se zeptat na cokoliv, co vám nefunguje, co vás zajímá, a samozřejmě budete se moci zeptat i kolegů učitelů, kteří už s Korintem pracují, protože i oni budou na tomto bonusovém webináři přítomní. Kolik času se na dnešní webinář vyhradit? Dejme tomu, že nějaká hodinka, nějakou hodinku zaberou ty ukázky obsahu a využití, a potom se můžete ptát. Někdy to bývá tak, že potřebujeme na ten náš webinář hoďku a čtvrt, někdy malinko déle. Já myslím, že taková hodinka a čtvrt by nám měla stačit. Tak jo, takže to bylo jenom rychlé intro k tomu dnešnímu webináři a to, co nás tento podzim čeká. A samozřejmě kromě otázek a odpovědí na tomto webináři taky shrnu, jak si Korint můžete pořídit, pakliže nad tím přemýšlíte nebo se na cokoliv potřebujete zeptat. A jedna důležitá technická, tenhle ten webinář nahráváme, takže všichni vaši kolegové, kteří třeba se na tento webinář připojí až jeho průběhu, a nebo se budete chtít na cokoliv z toho, co tady dneska ukazujeme, podívat s dostatkem nějakého vlastního času, tak samozřejmě můžete, záznam webináře vám během několika dní pošleme a myslím, že tímto je všechno důležité na úvod takhle řečené. Tak jo, pojďme se podívat, jak využívat Korint Office a Google. My jsme úplně v tom nultém webináři ukazovali, jaké možnosti máme pro sdílení Korintu s vašimi žáky a ukážeme si teďka, jaké možnosti máte pro tvorbu vlastního obsahu. A já si teďka přepnu do tvého prohlížeče, tak, kde vidíme úvodní stránku Korintu a dejme tomu, že si chci zase věnovat svou hodinu biologii rostlin obecně, nebo přírodopisu a chtěl bych teďka vytvořit nějakou svou vlastní prezentaci nebo pracovní list. A když přepnu na další slide, tak tady vidíte prezentaci, kterou už dobře někteří z vás znají, často s ní pracuju na našich webinářích. Mám tady takový jako modelový slide, který se věnuje právě biologii rostlin, fotosyntéze a obecně fungování rostlinné buňky. A na něm mám QR kódy, který můžete nechat vaše žáky načíst do mobilů a otevřít si je na jejich vlastních zařízeních. Ale vidím tady taky obrázky. A tyhle ty obrázky můžou doplnit kteroukoliv vaší už existující prezentaci. A já vám teďka ukážu, jak to můžete udělat. Co je zajímavé na těch obrázcích, je to, že fungují jako odkazy. Takže když na libovolný obrázek kliknu, tak ho otevírám ve 3D. Možná, že někteří z vás se ptají, proč nemůžete ten 3D model otevřít přímo v té prezentaci. To samozřejmě bychom velmi rádi zpřístupnili, ale PowerPoint jako takový nám to úplně nedovolí. A proto jsme vymysleli takzvaný doplněk, který se jmenuje Lifelike nebo Korint Screenshots, který vám umožňuje obrázky, které si děláte s Korintem a uvnitř Korintu vkládat do vašich prezentací. Takže teď jsem kliknul na chloroplast, opět otevírám ve 3D. Jenom malé shrnutí, jak jsem si vytvořil ten QR kód, to jsem udělal v možnostech sdílení a vytvořil jsem přístup pro studenty, který na základě mé učitelské licence umožňuje takhle pomocí QR kódu sdílet ten 3D model jednoduše v rámci prostě aktivity v mé třídě žákům, tak aby si je načetli na svých zařízeních jako mobily nebo tablety. Takže ti z vás, kteří prostě jsou třeba tápou, jak využívat mobilní zařízení, třeba pro výuku digitálních kompetencí, jak je teďka aktuální na základních školách a gymnáziích, tak můžete ty 3D modely nasdílet jednoduchým způsobem takto. A také si je můžete přidat do galerie.
Opět, tohle to jsem ukazoval už na minulém webináře, takže teďka budu poměrně stručný. Ten QR kód jsem si přidal do galerie a on mi bude fungovat jako odkaz po dobu dalších dvou týdnů. A v galerii můžu, kromě toho, že tady mám QR kód, tak tady můžu také fotit snímky těch 3D modelů. Takže ještě jednou, kromě toho, že ten Corint obsahuje 1600 interaktivních 3D modelů pro výuku přírodních věd, tak které můžete využít prostě rovnou na vaší dotykové tabuli nebo na jiných zařízeních, jako třeba virtuální realita, tak si s těmi 3D modely můžete sami vytvářet vlastní materiály pro vaši hodinu. No, a to je strašně důležité, takže já teďka s dotykovou obrazovkou nebo takhle pomocí myši můžu ten model takhle hezky natočit, kliknout si na nějakou konkrétní část toho 3D modelu a vyfotit si ji. Můžu si pro svou prezentaci vyfotit libovolné množství snímků. Já bych teďka konkrétně, abych ukázal, jak jsem třeba postupoval při té prezentaci, kterou jsem vám ukázal, zvolil teda rostlinnou buňku, můj oblíbený model, protože hezky demonstruje, jak moc jsem zápasil s vlastní představivostí, když jsem sám studoval na gymnáziu nebo ještě předtím na první škole a začal jsem si tu rostlinnou buňku představit, tak ty 3D modely i mě teďka hodně pomáhají. A já si tu buňku můžu vyfotit z několika různých perspektiv, můžu si vyfotit různé jejich části. Dejme tomu i ty zmíněné chloroplasty. Tohle ti z vás, to používají Corint, asi už poměrně dobře znáte. Tak. A tyhle ty všechny ty snímky se mi tady ukládají do té galerie vpravo. Já mám různé možnosti, co s těmi snímky můžu dělat. Buď je můžu vložit do PowerPointu, Wordu nebo OneNoteu a pomocí propojení s Office, hned ukážu, nebo si je můžu stáhnout do zařízení, jo, kliknu na to, oni se mi zabalí, stáhnu si je, můžu si je potom rozbalit, tady vidíte, že už byly uloženy, anebo kliknutím na disk Google můžu tyhle ty obrázky umístit, uploadovat na své cloudové úložiště. Ti z vás, kdo používají Google, tak to tady mají jednoduché. OneDrive pro ty z vás, kteří používáte Office, už nějakou dobu slibujeme a měl by tam také v dohledné době přibýt. Tak, abyste si mohli zvolit, jestli chcete posílat snímky na Office nebo do Google. Tak pojďme se podívat, jak tyhle ty snímky můžete vkládat do svých už hotových prezentací, protože my víme, že vy máte obrovské množství materiálů, který používáte už roky. Tak když používáte Corint, jednak nemáte třeba čas otvírat před hodinou tu aplikaci a hledat ty 3D modely, které chcete ve hodině použít, to buď za prvé, anebo za druhé, chcete si ty 3D modely vložit do svých materiálů a pracovních listů. A jak já to teda udělám? Tady mám tedy snímky, které jsem si v Corintu udělal a teď bych si je chtěl vložit do prezentace stejným způsobem, jako jsem to udělal v těchto případech. Tak, já si vypnu režim pro prezentaci, udělám si tady nový snímek a pomocí doplňku Lifelike Screenshots, který tady mám nainstalovaný. Pozor, nezaměňovat s Corint Screenshots, který je pro offline verzi Corintu. Každá z nich má svou vlastní mini aplikaci tady v Officech, takže Lifelike Screenshots. Tady v tomto bočním panelu, tady v těchto screenshotech já najdu ty snímky, které jsem si vyfotil. Tak. A já vidím, že ty snímky, které jsem si vyfotil, úplně nereflektuje to, co tady teďka vidím. To znamená, že jsem pravděpodobně, že nemám spárovaný účet Officeu a Corintu. A já vám teďka teda ukážu, jak tohle to udělám, abych mohl kdykoliv ty snímky, které jsem si tady vyfotil,
vkládat do svých příprav. Ještě jednou, vidím tady nějaké trošku jiné snímky. Já jsem si vyfotil několik snímků rostlinné buňky. Tady vidím anatomii listu, dvouděložné rostliny. Vidím tady také QR kód, takže mohl bych klidně tady na těchto modelech demonstrovat, jak tahle ta funkce funguje, ale potom ještě ukážu, jak spárovat své účty. Jo? Takže já si vždycky takhle kliknutím na ten 3D model a zvolím, kam bych ho chtěl umístit a vložím si ho do PowerPointu, vždycky včetně toho popisku. Pardon, tak si jenom dám pryč ten popisek a ještě si tam k němu dám ten QR kód, tak aby ho mohli načíst i mí žáci. Samozřejmě je to pořád Office, je to PowerPoint, takže musím někdy s určitou mírou trpělivosti se s tím pohrát. Tak jsem to vymazal celý. Tady ten textový dokument nechci. A mám tady teďka anatomii rostliny. Třeba mám rostlinné anatomii listu, pardon. A když si kliknu na režim prezentace, který najdu tady dole vpravo, anebo si kliknu tak, jak jste pravděpodobně zvyklí tady v tomhletom panelu nástrojů v prezentaci od aktuálního snímku, kliknu si na 3D model, respektive na ten obrázek, on se mi hezky zobrazí v tom Corintu a já můžu pracovat přímo s ním. Takže vy vlastně, když si ty obrázky vložíte do své prezentace, tak už nemusíte před hodinou zapínat Corint, vyhledávat ty modely, které chcete. Vy ty modely máte v podstatě už vložené do vašich učebních materiálů. A to je to, čeho jsme se snažili s tohletou funkcí dosáhnout. Usnadnit vám tu přípravu a udělat vaše materiály interaktivnější a zábavnější. Tak, já jsem tohleto samý můžu udělat i s pracovním listem ve Wordu nebo i ve OneNoteu. OneNote já zbožňuji, poznámkový blok v Officech je moje oblíbená funkce, ale vidím, že ne všichni z vás jste zvyklí ho používat, takže o tom třeba ten OneNote zařadíme do některých dalších webinářů. Nemám s tím vůbec problém. Ale chci vám ukázat, jak tenhle ten doplněk vlastně zaktivnit ve vašich PowerPointech. Jo? To je někdy takový kámen úrazu, že někdy se nás ptáte, jak to udělat, abych tenhle ten doplněk tady domů, tady v sekci domů, v PowerPointu, Wordu nebo OneNoteu našel. Tak, krok jedna je si ho nainstalovat a to buď může udělat váš ICT administrátor ve vaší škole plošně, pakliže máte Office 365 a návod na toto najdete na naší webové stránce, takže já si teďka najdu corint3d.cz, předpokládám, že řada z vás už tam někdy byla. A podívám se na první kroky s Corintem. Tady jsou instalační balíčky nebo aktivace pro online Corint a offline Corint. A tady je propojení s Officem a buď tady mám uživatelský manuál, kde najdete prostě jak na to, vy sami, anebo tady je průvodce nasazením doplňků pro vašeho ICT administrátora. Jo, pardon. A to vypadá, že ten odkaz musíme aktualizovat, protože mě to úplně nedostalo tam, kam jsem chtěl. Tak to je taky fajn, že na webináři občas člověk zjistí, že něco nefunguje. My jsme, možná některý z vás si všimli, že jsme teďka přidali na náš web některé nové stránky, tak ještě tady, ještě to koukám, musíme trošku doladit, ale prostě máme v těch prvních krocích s Corintem návod pro vaše ICT adminy, jak s Corintem pracovat a jakmile se sem zítra někteří z vás podívají, aby si tohle to nechali nastavit, tak to bude správný odkaz. Jo? Tady jsou informace pro vašeho ICT admina, jak ty doplňky do vašich PowerPointů, Wordů, OneNoteů, do vašich Officeů nainstalovat plošně. Abyste to nemuseli dělat vy sami. Tak, a nebo můžu udělat to, že se vrátím tady k té
tomu libovolnému modelu, který si chci vyfotit, nebo který jsem si už vyfotil. Podívám se tady do mých materiálů. A já vidím, že tady kombinuju asi několik různých účtů s Corintem, takže tady tohle si zavřu, tohle taky, tak tady to mám vyfocený, jo. Vy vidíte, že já pracuji v každém okně s trošku jiným účtem, protože používám webovou aplikaci Corint a protože kombinuju obrovské množství účtů různých testovacích, tak někdy jich používám víc a proto a to, co jsem udělal tady v aplikaci, se nepropsalo do mého PowerPointu. A já vám teď ukážu, jak jsem to udělal. Jo? Takže buď si nainstalujete ten Corint pomocí vašeho ICT admina, který to udělá plošně, a nebo to uděláte úplně vy sami ve třech krocích. Nainstalujete ten doplněk do vašich officeů, to uděláte v podstatě jedním kliknutím, pakliže máte 365, můžete tady do onlineových, pakliže chcete do offlineových, to znamená 365, Word PowerPoint 2013 až 2019, kliknu sem. V podstatě v tuto chvíli jsem to nainstaloval, už to můžu potom v PowerPointu tady otevřít. Druhý krok, po tom, co jsem si to nainstaloval, ten doplněk, je vygenerovat klíč. Jo? A ten klíč, to není licenční klíč, který máte, který vám slouží k aktivaci celé plné verze Corintu, ale to je klíč, který slouží ke spárování vašeho Corintu, vašeho účtu s tím PowerPointem nebo tím Officem. A to je to, co jdu dělat teďka já. Takže já si to tady teďka odpojím. A tady půjdu do toho svého doplňku, který jsem si nainstaloval v tom prvním kroku, anebo opět můžete ho nechat nainstalovat vašeho ICT admina. A v tom druhém kroku, pakliže nemám vlastně ten doplněk spárovaný, tak ho s tou svojí aplikací propojím pomocí toho vygenerovaného klíče. A vidíte, že se mi tady konečně načetly ty obrázky, které jsem čekal, že tam najdu. Jo. Ještě jednou to ukážu. Vlastně tady v propojit Office kliknu na krok 2, abych si vygeneroval ten klíč. Tady se ho skopíruji a vložím do toho doplňku. Ten doplněk tradičně najdete tady nahoře. Jo? Takže když to najdete úplně poprvé, tak tady do něj aktivujete ten kód. Tak a tady se můžu zase udělat nový snímek. Rostlina buňka. A sem si hezky vložit všechny ty různé obrázky, který bych chtěl využít. Nemusím ale samozřejmě dělat jenom prezentace. Mnoho z vás už je mnohem dál, nevyužíváte tolik prezentace frontálně ve třídě, ale spíš využíváte tyhle ty obrázky. Třeba při tvorbě kvízů. A o nich to dneska taky bude. Jo? O vizuálních materiálech a kvízích a pracovních listech, které můžete s vašimi žáky vytvářet. Takže dejme tomu, že já si tyhle ty čtyři obrázky nevložím do své vlastní prezentace, a tak, jak už jsem to ukázal tady v těch několika případech, ale chtěl bych si udělat kvíz. A já tady chci ukázat kvíz, který jsem si udělal v Google Forms, který je zase o rostlinné buňce a všechny ty fotky, které jsem si teďka v Corintu nafotil, tak jsem si vložil do kvízu v Google Forms. Jo? Něco podobného můžete udělat i v Office Forms. Google Forms mají trošičku víc možností a ti z vás do Office Forms znají, tak si jich asi všimnete. Tak. A já vám teďka ukážu, jak jsem při tom kvízu postupoval. Nejdřív jsem si vzal fotku toho jádra a položil jsem žákům otázku, kterou část rostlinné buňky vidíš na obrázku. Takže vložil jsem tam obrázek. A tím, že přidáte novou otázku a pomocí kliknutí na obrázek můžete buď z URL nebo z driveu a nebo z fotek a tady je nějaká štejná fotka, vložit ty snímky Corintu. Jo? Tak. Jo, takže já jsem dal do otázky fotku a ptám se, kterou část vidíš. Vakuola, jaderko, mitochondrie, jádro. Ty, kdo učí přírodopis, asi tušíte, že no, tady vlastně vidím, že správná možnost je jádro. Další
Další testová otázka ukazuje několik různých možností, které taky demonstruju fotkou. To znamená, otázka nezačíná fotkou, ale odpovědi můžu vyznačit na fotkách nebo pomocí fotky. Takže vlastně podobně rozsunu živočišnou buňku, kterou část živočišné buňky prostě na buňce nenajdeš. Tak, jo, v čem se liší? Tady musím znázornit, která je ta správná. Další model, jak můžete, nebo způsob, jak můžete hodnotit nebo prověřovat znalosti vašich žáků ve formsech, je tak, že jim přímo poskytnete odkaz do Korintu a necháte je si ten model prohlédnout a potom odpovědět. Jo? Já si teďka ten kvíz otevřu. Ukážu, jak to funguje. Jo, takhle vypadá ta otázka, takže otevři 3D model fotosyntézy, takže já jako žák si otevřu hezky tu fotosyntézu, zkoumám ji, prohlédnu si ji a pomocí třeba ještě původního výkladu učitele budu schopen tady napsat nějakou odpověď. A další model, nebo další způsob využití jako těch možností těch kvízů Forms je, že zase nasdílím 3D model, nikoli fotosyntézy, ale buňky a nahraji obrázek, který demonstruje, jak funguje mitochondrie. Takže v tomto případě já bych si otevřel rostlinnou buňku a využil bych funkci rozšířené reality. Já si teďka, tak jak už to dělávám, na webinářích vypnu kameru, abych vám mohl ukázat, jak funguje rozšířená realita. Jo, takže já jsem si z toho kvízu otevřel tu buňku, to můžu udělat i jako žák. Tuhle tu buňku s názorním v rozšířené realitě. Nahraju video, ve kterém popíšu, jak fungují mitochondrie. A třeba řeknu o tom, že něco málo o tom, že to jsou takové továrny nebo výrobny energie té buňky. Ukončím nahrávání, stáhnu video. A potom svou odpověď tak vložím do toho kvízu. No, takže vy jako učitelé máte spoustu možností, jak zapojovat svý žáky do ověřování těch znalostí. Já jsem tady teďka vložil svou odpověď. Učitel se na to video může podívat a pak ho nějak vyhodnotit. A já jsem se snažil demonstrovat vlastně ty barevné možnosti, které vy máte s Korintem při tvorbě vlastního obsahu. A některý z těchto možností potom i Monika Macháňová kolegyně rozvede tady s využitím Kahootu a zase paní Natália Adamusová nám ukáže, jak právě princip těch snímků využije při tvorbě materiálů v Canvě. Jo. Já ale znova ještě jednou zmíním, že pokud chci propojit Korint s Officem, tak kliknu tady na propojit Office a udělám to znova u jiného účtu, protože vy tady nevidíte všechny ty snímky, které jsem si, tak to bylo myslím tady, všechny ty snímky, které jsem si vyfotil, tady taky ne. Ten panel si trošičku osunu, protože mě tu, tady, protože mě tu zlobí. A zase to biologie rostlin, budu si zase nějaký další 3D model. Tady už mám některé ty vyfocené modely. A tady kliknu na propojit Office. A opět, pokud si to chcete nainstalovat vy sami, kliknete na instalovat, vloží se vám to do PowerPointu, Wordu a OneNoteu, pakliže máte Office 365. V druhém kroku vygenerujete ten kód a jakmile se vám tam zobrazí, tak ho skopírujete tady do panelu pro kód. Já už to mám zaktivovaný, takže už to dělat nemusím. Tohle to všechno děláte jenom jednou, já tady teďka ukazuju něco trošičku, jako možná to vypadá krkolomně v těch několika krocích, ale tohle to všechno děláte jenom jednou. Jakmile tohle to uděláte, tak cokoliv si v tom Korintu vyfotíte,
tak vám vždycky zůstane tady v téhleté sekci. Pak to samozřejmě můžete mazat ty obrázky. Jo? Takže tímhletím způsobem propojujete Office, zejména ještě jednou PowerPoint, Word nebo poznámkový blok a vkládáte do svých již existujících pracovních listů, materiálů, prezentací, obrázky s odkazy na 3D modely. Možná, že bych tu mohl ukázat ještě jednu malou věc, když už se bavíme o officech a potom už se půjdeme vrhnout na ty další materiály, a to je, jakým způsobem vy ty modely můžete vašim žákům vkládat do Teamsu nebo do Googleu. Já to spíš jenom jako v rychlosti ukážu. Já se teď chci zaměřit na trošičku jinou věc než normálně. A dejme tomu, že bych chtěl, jo, teď jsme se bavili o anatomii rostlin a různých jako procesech uvnitř buněčného systému, tak já bych chtěl svým žákům nazdílet třeba celou takhle anatomii biologie rostlin. Celou tuhle tu kapitolu, kterou já tady mám v biologii rostlin. Tak, tady tohleto si skopíruju. A teďka půjdu do svých Teamsů, uvidíme, jestli tam taky budu mít trošičku zmatek v těch jednotlivých účtech, protože používám tři různé pracovní učební účty. Možná to udělám tak, že si zapnu onlineové Teamsy a budu doufat, že se mi otevře ten správný účet, který jsem si před touto prezentací nastavil. Super, je tam správný. A dejme tomu, že bych si ve svém týmu, ve kterém učím biologii, týmu, myslím tím samozřejmě třídu, a chtěl vložit nějaký studijní materiály pro svý žáky. Tak, já půjdu tady do možnosti přidat kartu. Asi celá řada z vás to už používá, tak jenom v super rychlosti zmíním, že tady můžete právě vkládat i kvízy, další úžasné aplikace jako Flip, nebo ten již zmiňovaný poznámkový blog, nebo videa z YouTube, ale já prostě chci využít webový obsah, protože Corint je webový obsah. Tak. Anatomie listu, nebo možná rostlina a buňka. Tak, vložím sem odkaz na celou tu knihovnu. A když to do toho Teamsu vložím, tak svým žákům vlastně vložím ten Corint přímo do Teamsu, aniž by ho museli opouštět. Jo? Takže tady mám příspěvky. Tady mám studijní materiály, je jich tady celá řada, tady mám rostlinnou buňku a přímo uvnitř těch Teamsů si můžu hezky ty 3D modely prohlížet, respektive můžu je těm žákům nazdílet a udělat jim z toho takovou malou 3D učebnici. Jo? Samozřejmě ti z vás, kteří Corint používáte, dobře víte, že vy můžete ty Teamsy, tohle zrovna není úplně model, který jsem chtěl, třeba tady fotosyntéza strom, tak vy můžete ten odkaz nebo ten obsah sdílet v těch Teamsech i přes tuhletu funkci, jo, buď do Google nebo do Teamsu, a když kliknu tady do Teamsu, tak do té své třídy přímo z Corintu vložíte odkaz na 3D model. To už jsme si ukazovali posledně, takže já jenom zmíním, že tohle je trošičku něco jiného. Tady ta funkce se jmenuje Share to Teams, sdílej do Teams, a v podstatě přímo z Corintu do své vybrané třídy vy vložíte konkrétní 3D model. Vždycky to chvíli pár vteřin trvá, než se to okno s těmi Teamsy načte a vy si přímo v tomto okně zvolíte třídu, kam to chcete poslat. Vidíme, jestli tady mám ten správný účet. Teamsy se mi dneska načítají obzvláště dlouho, ale vy si sem prostě zadáte název té třídy,
a nazdílíte tam ten obsah. No, je možné, že se mi tady nepropsali ty správné, ten správný účet, protože chci sdílet na jiný účet, ale ti z vás, kdo viděli ten minulý webinář, tak ví, jak tohle to funguje, kliknete na Teams, nazdílíte do své třídy a můžete si tam prohlédnout, jak to vypadá. A v podstatě to vypadá takhle. Jo, podívám se na ten svůj, tu svoji třídu. A tady vždycky jsem přidal nějakou instrukci společně s nějakým 3D modelem přímo z aplikace Corint. Takhle by to mělo vypadat. Otevřít 3D model a vysvětlit, jak funguje třeba cyklus vody, nebo živočišná buňka a tak dál. A nebo, jak už jsem teďka před chvílí ukazoval, vložíte tady pomocí vložit novou kartu, přímo nějakou část z Corintu, takže znova, my jsme to dělali přes web. Vložili jsme si tady název karty. No, teď si tam můžu třeba vložit jeden konkrétní 3D model. Syntéza. Už. Možná, že nejsem jediný, koho teďka trošičku zlobí přechod na ty nový Teamsy. A kolegyně Monika by mohla vyprávět. Tak, a máme tady fotosyntézu, odkaz na ní. A opět svým žákům můžu takhle do karty v těch studijních materiálech vložit přímo ten obsah prostřednictvím iframeu. Takže žáci nemusí opouštět Teamsy, zůstávají v Teamsech, můžou si ten Corint prohlédnout přímo ve svých materiálech, které jim do těch Teamsů vložíte. Tak, já myslím, že to prozatím bude stačit. A pokud budete mít otázky, můžeme se k tomu ještě vrátit. Já jenom v rychlosti zopakuju, co jsme si ukázali. Pracovali jsme s sekcí vyfotit, kde jsme fotili jednotlivé snímky těch 3D modelů a ty jsme si potom buď stáhli do počítače, poslali jsme si na Google Disk, anebo jsme si je propojili s našimi materiály v Office a ty jsme potom, tyhle ty fotky jsme potom vkládali do prezentací, pracovních listů a tak dál. A taky jsme si ukázali, jak v prostřednictvím Teamsů vkládat ty 3D modely přímo tady do zvláštních sekcí, jako vytvářeli jsme kapitoly, tak aby si mohli žáci ten obsah otevřít přímo v Teamsech. A taky jsme si ukazovali, jak, nebo spíš si zopakovali, jak sdílet ten obsah do Teamsu přímo z Corintu prostřednictvím funkce sdílej do Teams. Tak jo, já myslím, že to je teďka ode mě všechno. Já se teďka odmlčím a předávám slovo paní Adamusové, která nám teď ukáže, jak ona pracuje s Corintem a Canvou, což je další prezentační nástroj, který hodně z vás používá. Vytváříte si s ním pracovní listy, různé studijní materiály, nebo také prezentace. Pakliže Canvu neznáte, tak určitě doporučujeme a tím to předávám slovo. Adamusová, učitelka biologie a chemie. Tak děkuji moc za slovo. Doufám, že je mě slyšet. Doufám. Vidíme i slyšíme. Super, takže asi rovnou nazdílím svoji obrazovku taky, ať to už máme připravené. Takže doufám, že ho vidět. A můžu asi začít, že jo. Tak. Takže v první řadě chci moc poděkovat za tuhle příležitost, že můžu vlastně odprezentovat své zkušenosti s Corintem a jeho implementací do Canvy. Věřím, že většina z vás Canvu zná a pracuje s ní a pokud ne, tak věřím, že vás nadchne, tak jako mě už před pár lety a vlastně nedám na ní dopustit. A o to víc, že je vlastně možné do ní vkládat obrázky, které nabízí Corint. Jak vidíte, Canva je hodně intuitivní, hodně barevná, pestrá, nabízí
strašné možnosti toho, jak vlastně zpestřit tu výuku a zejména výuku přírodních věd. A dají se tady tvořit různé plakáty, prezentace, různé já nevím, pracovní listy. A to vám chci právě dneska ukázat, jak vytvořit takový pracovní list s pomocí Corindu a využít ho ve výuce. Takže jenom pro takovou malou ukázku na začátku vám ukážu nějaké plakátky, které tvořili mi žáci, protože vlastně právě spojení Canvy a Corindu umožňuje velice dobře rozvíjet kompetence žáků, či už nějaké kooperace, komunikace nebo jazykové kompetence, tím, že vlastně Corind nabízí různé jazykové mutace a rovněž taky ještě nějaké digitální kompetence hodně rozvíjí, které jsou v dnešní době, jak pan Lukáček zmínil, stěžení. Takže toto je například ukázka právě zprácených žáků, kteří tvořili nějaké plakáty na téma měkkýši a oni právě využili Corind na to, že tady dolů vložili QR kódy a při té prezentaci vlastně svým spolužákům vlastně při tom mluvení doporučovali si načíst jednotlivé modely. Pak tu mám další ukázky. To je další práce žáků, kteří tady přímo pod nějaký svůj text vkládali modely, které okomentovali, takže taky si nějak dopomohli s Corindem. No ale mojím dnešním cílem je vám ukázat, jak můžeme my jako učitelé využít tu Canvu a vlastně vytvořit si pracovní list nebo písemku, případně nějakou aktivizační pomůcku do vyučovací hodiny. Takže na jednom z webinářů jsem už měla tenhle pracovní list zaměřený na cévní soustavu a srdce, kde vlastně jsou vložené různé odkazy na videa, které jsou v Corindu. Případně jsou tady ještě aj modely, kde žáci vlastně taky pracovali tak, že doplňovali jednotlivé části srdce. Pokud máme mladší žáky, tak můžeme jim například tady tvořit nějakou pomůcku. Ale tím, že my chceme rozvíjet i ty digitální kompetence, tak ideálně vložit QR kód, který oni si načtou a můžou vlastně ten model daný si otevřít a pracovat s ním, prohlédnout si ho, přečíst si nějaké informace, které tam jsou. Takže takhle je to pracovní list. Ale dneska vám chci ukázat, jak vytvořit takový krátký, rychlý pracovní list na začátku vyučovací hodiny, který nám pomůže dostat se do vlastně toho, do té například nového učiva a vytvoříme si pracovní list, který bude obsahovat křížovku a tu si vytvoříme právě v Canve a s tím, že vlastně propojíme ji s Corindem. Takže vlastně ten výsledný pracovní list může vypadat nějak takhle a my ho můžeme pak následně sdílet žákom a to vám ukážu vlastně taky, jak na to. Takže já se přepnu tady zpátky do Canvy a ukážu vám v rychlosti, jak si vytvořit křížovku. Případně jakýkoliv jiný pracovní list, který vás jenom napadne a jak ho vlastně propojit s Canvou, s Corindem, pardon. Takže tady si vyberu z nabídky pracovní list, otevře se mi prázdný dokument. Pokud nemáme dostatek času, tak vlastně můžeme si vybrat tady ze široké nabídky různých šablon, které Canva nabízí, ale tím, že my budeme teď kreativně tvořit, tak využijeme toho prázdnou stránku. Já si to trošku zvětším, ať na to je lépe vidět. Takže já jako na začátku tam chci určitě vložit nějaký průvodní text, teď jenom v rychlosti napíšu například, pokud správně doplníte pojmy. Tak, dozvíte se téma dnešní hodiny. A jelikož cílem je rozvíjet ty digitální kompetence a chceme, aby žáci pracovali s Corindem, tak jim to napíšeme, využijte Corind, dejme tomu, aby bylo jasné, že vyžadujeme to, aby s ním pracovali. Ten text samozřejmě, tak jako ve většině grafických nástrojů, je možné jako měnit, zvětšovat, zmenšovat, měnit barvy, tlouštku. Je to už vlastně na vás, jak si to pak opravíte. Tím se teď nebudeme úplně zdržovat, jenom ať vidíte, jak vlastně to lze. A naším cílem je právě vytvořit si tu křížovku.
A na to využijeme tady zase ten bočný panel, který nám nabízí vyhledat si nějaké prvky. Tím, že kdyby jsem tu zadala nějaká křížovka, tak určitě nám něco najde. Ale to vlastně ten není úplně primárním cílem, protože to jsou už nějaké hotové křížovky, které úplně nám teď nesplní ten účel, který chceme. Takže my využijeme úplně prostou tabulku, kterou pak můžeme vlastně jakkoliv upravovat. Jak vidíte, opět tady máme na výběr spoustu různých variací, ale pro naše účely nám teď stačí opravdu úplně jednoduchá tabulka, na kterou kliknu, ona se mi tady vloží. A já ju můžu pak vlastně libovolně přesouvat, vlastně můžu si z ní dělat, co chci. Tak a proto, abych vám ukázala, jak to vlastně funguje a že je to opravdu jednoduché, vám ukážu úplně rychle, jak si vytvoří takovou jednoduchou křížovku teď jenom ze třemi řádky. Já si akorát tady přidám nějaké sloupce, kterých budu potřebovat je trošku víc, ale vidíte úplně jednoduše, intuitivně jenom přidávám sloupce. Možná to bude i stačit a řekla jsem tři řádky, takže tady zase jednoduše odeberu jeden řádek. Tak, můžu si říct, že chci, aby moje křížovka vlastně byla někde tady. Tak já si tady jenom jednoduše přidržením kontrol označím tyhle tři buňky a tady si změním barvu tyhle tří okének tady nahoře. Si vyberu například, že se mi to tak nějak zažlutí a budu vědět, že tady vyjde ta moje křížovka. Já si tady napíšu například, že v hodině, dajme tomu, budu probírat oko nebo zrakové ústrojí, tak jednoduše si tady dám oko. A tady si můžu předpřipravit tu křížovku standardně, že si dám tady polička 1, 2 a 3. Tak a teď se můžeme pustit do té práce, která vyžaduje spojení s Korintem a vlastně jdeme tvořit legendu té křížovky. Takže já si promyslím, co vlastně chci, aby žáci vyhledávali Korintu a jak s ním pracovali. Takže mým primárním cílem je to, že vlastně chci probírat oko, tak se zkusíme zaměřit na to oko. A já si otevřu Korint a dám si do vyhledávání pojem oko. Tím pádem mi Korint vlastně vyhledá všechny modely, které mají v sobě nějakým způsobem zakomponované oko. A já si řeknu, že se mi líbí, dejme tomu tady tohle komorové oko chobotnice. Tak, aby to nebylo úplně takové prvoplánové, tak trošku tím žákům tu práci stěžím a jako první dám tady tu jedničku, přidám tady text, že jako první budou hledat právě pojem. Tak, pardon, tak, chobotnice má oko. Takže v tomto případě si tady jen změním tu barvu, aby to bylo černé a samozřejmě zvětším, abyste na to viděli lépe. Takže v tomto případě úplně nebudou hledat nějaký konkrétní model, ale tím, že jich trošku potrápím, tak oni si musí v tom Korintu zadat, dejme tomu tu chobotnici. A právě Korint jim pak najde model komorového oka. Je to určitě motivuje k tomu, aby se ten model otevřeli. Vidí tady komorové, ale v každém případě si otevřu poznámky a můžou si pročíst, jestli je to opravdu pravda. Tím, že tam stanovíme přesný počet políček, tak oni se to pak doplní. Takže já to zatím předepíšu, aby nám to všechno vycházelo. Tak, já už teď vidím, že mi to tady tenhle sloupec je navíc, takže já si ho rovnou odstraním. Tak, takže máme první. Zkusíme teď vložit, tady si vidím, že se mi to trošku rozhodilo. Takže dáme si teď druhý řádek a řekneme si, že zase, co nám souvisí se zrakem. A jelikož děti nebo žáci mají rádi zvířátka, tak se zrakem souvisí například krtek, který moc nevidí, že? Tak vyberu si model krtka, který je pohyblivý,
Ja si ho natočím tak, jak potrebujú a jenom pripomenu, jak vytvořit vlastne snímek obrazovky, ktoré zmiňoval pán Bukáček. Takže ja si dám tady vyfotiť a vytvořím si snímek, ktorý sa mi bude líbiť. Ja si toho krtka natočím, teď som nám napríklad takhle zvedol. A ja si tenhle snímek stáhnu do počítača, on sa mi, jak vidíte, uložil. Ale to pro mňa není teď úplne podstatné, ja potrebujú ho dostať do tej kanvy. Takže ja si ho tady přes nahrané obrázky vložím klasicky z počítače, kde se mi stáhl. On se tam nahraje, je to poměrně rychlé. A já si ho pak jednoduchým kliknutím vložím tady do svého pracovního listu a napíšu si, dajme tomu tu dvojku, dvojka, pojmenuj živočicha na obrázku. Tak, žáci zřejmě toho krtka předpokládám spoznají, takže to budou mít lehké, takže si se tady napíšu, že to bude krtek. Tak a zůstal nám třetí a to jsem si řekla, že opět zvíře, které nějak souvisí se zrakem, je sokol. Takže já vyzkouším, jestli v Korintu najdeme model sokola. Najdem. Takže teď si řeknu opět pěkný interaktivní model, ale tenhle nebudu fotit, protože ten sokol se hodně hýbe, lítá. Takže já teď vytvořím QR kód, který vytvořím tady jednoduše přes přístup pro studenty. A tenhle si opět přidám do galerie. Opět to otevřu tady přes galerii a stáhnu si ho do počítače. A vložím ho opět tady do kanvy. Takže on, já už mám tady předpřipravený, takže já si ho tady jenom zase jednoduchým klikem vložím a trošku ty žáky potrápím, protože chci, aby začali opět využívat digitální technologie, takže oni si ho načtou. Já tady vložím bod číslo 3 a dám tam indici, kterou si vlastně já tady prečtu v poznámkách. A tady se dočtu, že sokol hnízdí například na skalách. Takže já dám indici, že tento pták tak hnízdí na skalách. Tým pádem, oni si je tam musí načíst ten QR kód, ale aby si ověřili tuhle správnost, tak si musí rozkliknout ty poznámky a číst a dočtou se tady, že opravdu hnízdí na skalách. Zároveň je to pro nich aj takové pěkné, jak se ten model hýbe. Takže máme vytvořeno takovou nějakou kostru našeho pracovního listu. A my samozřejmě chceme, aby ta křižovka vypadala tak, jak jsem to měla já tady. To znamená, že si ji teď upravíme. Je to opravdu strašně jednoduché. Jenom si označíme políčka, které vlastně my nebudeme už jako kdyby potřebovat. Takže já si jich jednoduše označím, opět držím Ctrl. A v podstatě tady v nastavení té mřížky si dám teď bílou barvu, takže oni mi vlastně zmiznou. Ale reálně, když to k tomu přiložím, vidíte, že tam jsou. A teď si už jenom jednoduše označíme políčka, které potřebujeme, aby zůstaly. Takže opět mřížka a dáme to černě a dáme ohraničení všechno. A tím pádem se nám ta naše křižovka pěkně zobrazí. Takže já myslím, že ten způsob tvorby nějakého rychlého aktivizačního prvku v Canvě, pardon, je strašně rychlej a intuitivní a vlastně člověk se s tím pak může vyhrát. Můžete různě přesouvat jednotlivé obrázky, zvětšovat, zmenšovat to písmo a tak dále. A co je pro nás podstatné, potřebujeme tenhle náš materiál dostat k žákům. A na to jsou tady taky vytvořené možnosti, které jsou velice fajn. Jako první bych navrhovala podívat se na ten náš pracovní list, jak vlastně vypadá ve finále. Takže na to slouží tlačítko sdílet, kde si ho můžu vlastně tady stáhnout. Jsou tady různé možnosti, nejlépe možno nějaké PDF-ko, abychom viděli, jak to vypadá. On se v průběhu pár vteřin stáhne do počítače, samozřejmě se můžeme na něho podívat. Takže on bude vypadat nějak takhle, tak si řeknu, to se mi nelíbí, já to přesunu, změním barvu, toto samozřejmě bude vymazané pak, aby ty žáci nevěděli ty správné odpovědi.
A když jsme vlastně spokojení, tak si ten pracovní list takhle můžeme do PDF-ka, dejme tomu, stáhnout a v další hodině ho žákom rozdát. Nebo za mě v dnešní době je efektivnější a možno aj více prospěšné pro životné prostředí je to, že to nazdílíme přímo do například Google učebny. Takže tady přímo si otevřeme sdílet do učebny Google, kde můžeme vlastně vybrat našu třídu, vybereme akci, například jim to dáme jako úkol. Tady zadáme například pracovní list, dáme jim tam vlastně nějaký pokyn, že to mají vypracovat a oni si to vlastně následně otevřou ve své učební. A tady vlastně se jim to otevře přímo v té kanvě. Takže vám to můžou buď odevzdat přímo online, pak vypracované, nebo si to opět můžou sami stáhnout a vlastně vytisknout a pracovat s tím vaším pracovním listem. Takže za mě je Canva a Corint a jejich propojení úplně skvělé a opravdu nabízí široké možnosti. Doporučuji všem učitelům, protože aj mě hodně pomohla v hodinách a takisto opravdu podporuje kompetence nejenom žáků, ale nás učitelů. Takže ode mě asi všechno. Pokud by byly nějaké dotazy, ráda pak zodpovím a teď už dávám slovo panu Bukáčkovi. Moc děkujeme, paní Adamusová. To byla skutečně komplexní, vyčerpávající ukázka toho, jak se dá používat Canva. Viděli jsme opakování některých těch nástrojů, které jsem ukazoval, jak fotit snímky, jak sdílet žákům a jak vytvářet skutečně aktivizační materiály, aby žáci zároveň trénovali, zdokonalovali se v těch digitálních kompetencích, které vlastně základní školy po malých revizích RVP musí prostě žáky učit a musí je připravovat na tu digitální budoucnost. Takže inspirace pro všechny z vás, jak tohoto můžete dosáhnout. Já teďka předávám slovo mojí kolegyni a metodičce Corintu, se kterou spolupracujeme, Monice Macháňové. A já si potom v zápětí taky na chviličku vezmu slovo, abych ukázal v Kahootu některé další funkce. Budeme se totiž teďka soustředit na Corint a Kahoot, jak vytvářet jednoduché, rychlé kvízy v nástrojích, které prostě asi myslím, že velká část z vás už zná a používá. Takže troška inspirace i pro vás. Tak Moniko, předávám slovo. Děkuji za slovo, Martine. Dobrý den, ještě jednou vás všechny moc zdravím. Jak Martin říkal, ukážu vám nějaké možnosti v nástroji Kahoot a ukážu vám, jak je možné pracovat screenshoty z aplikace Corint v tomto nástroji. Tak já si s dovolením nasdílím obrazovku. A měli byste nyní vidět moji stránku Kahootu. Tak Kahoot je dnes už poměrně robustní nástroj, který slouží pro tvorbu kvízů a kvízy můžeme v hodině používat buď jako takový otvírač, motivační otvírák nějakého nového tématu nebo klidně jako aktivizaci v průběhu hodiny, když potřebujeme trošku změnit činnost a naše žáky probrat, a nebo můžeme použít jako procvičování po uplynulé hodině. Zkrátka těch možností, kde zařadit kvíz do výuky, je spousta. Já všechny funkce, které budu nyní ukazovat v Kahootu, jsou ve verzi, která je zdarma, to znamená, že nemusíte mít ani edu licenci, ani žádnou placenou verzi, všechno máte dostupné po přihlášení. Já už mám tady předvytvořený kvíz, který vám nejprve ukážu a potom si spolu podrobně rozebereme, jak něco takového můžete udělat vy a jak se vkládají screenshoty do různých kvízů. Mám tady možnost zahrát si sama, tak já ji nyní využiju proto, abych vám ukázala, jak ten kvíz může vypadat. A budu průběžně otázky komentovat.
Využila jsem šablonu k tvorbě kvízu, což se mi na Kahootu líbí, že nemusím vymýšlet formu těch otázek, ale můžu si půjčit už nějaký buď hotový kvíz nebo alespoň šablonu a tu si potom upravit. Tak v první otázce se ptám na název živočicha. Pardon, slumím zvuk. Kde jsem dala první screenshot? Tak tady zkusím, jestli to amonit. Právně. V druhé otázce se ptám zase na rostlinu. Opět vidíte, že místo zadání té otázky je tam ještě vložený obrázek. Tak to je kupertina. V třetí otázce jsem použila místo obrázku QR kód, který vede přímo do aplikace Corint a tím mi umožňuje ptát se na nějakou složitější otázku, která už vyžaduje to, aby žáci sami model zkoumali a hledali odpovědi. To znamená, že tento slide je spíš jenom zadávací a potom až následuje konkrétní otázka, která vysvětluje, na co se mají žáci zaměřit. V téhle otázce je teda potřeba práce s konkrétním 3D modelem, to znamená, žáci si naskenovali QR kód a zkoumají konkrétní model a odpovídají na otázku, jestli jsou v lidském těle níže posazené průdušinky nebo průdušnice. A když se dopátrají k odpovědi, tak pokračují dál. A je tady poslední otázka, která by měla být nějaká jednoduchá, aby žáci odcházeli s dobrým pocitem z celého kvízu. Tady se ptám na druh medvěda. Tak a já si nyní otevřu editační mod a ukážu vám, jak jsem takový kvíz vytvořila. Protože si chci co nejvíce usnadnit práci a tady jsem si otevřela nějakou šablonu a líbí se mi rozložení prvků na konkrétním slajdu, tak já si jenom tady druhý slajd kopíruji touhle ikonkou kopírovat a vymyslím si tam vlastní otázku. Vidíte, že tady u místa, kam můžu vložit screenshot, mám tři nějaké ikonky. Já použiju tady ikonku koše, abych smazala obrázek, který tam nyní je a nahraju tam vlastní. Já teď jenom rychle zopakuji, co ukazoval vlastně Martin i paní Adamusová. Když půjdu do aplikace Corint a vyberu si tady třeba blatnici s kvrnitou, nastavím si v nějaké poloze, která se mi hodí pro můj materiál a vyfotím screenshot, kliknu na snímek bez pozadí, tak si můžu tenhle obrázek jednoduše uložit do počítače a to budou potom screenshoty, ze kterých budu čerpat při tvorbě kvízu. Tak já kliknu na stáhnout snímek. Nyní se vrátím do aplikace Kahoot a kliknutím na Upload image vložím blatnici. Potom samozřejmě přepíšu zadání otázky, jak se jmenuje tento živočich. A když si řeknu, že ta blatnice je tady moc malá a vlastně není moc vidět, tak můžu použít tuhle ikonku, pomocí které upravuji velikost, rozměr obrázku, který jsem vložila. Tak já se tady trošku zvětším a uložím. Já nemusím vkládat screenshoty jenom jako zadání otázky, ale můžu je vkládat i jako možnost pro odpověď otázky. Ukážeme si, jak je to zase velmi podobné. Tady, když místo sedmi krásky bych nechtěla mít textovou možnost, ale chtěla bych mít možnost obrázku, tak kliknu tady na první ikonku. Zase si kliknu na Upload image, abych se dostala do svých obrázků a vyberu tady třeba model srdce. A opět tam mám ikonku, pomocí které můžu obrázek zvětšit, zmenšit nebo změnit rozlišení. Pokud bych chtěla, aby byl na výšku nebo aby byl čtvercový. Tak uložím. A pomocí této funkce můžu vytvořit další slajdy kvízu anebo vytvořit úplně nový kvíz.
Stejně tak to funguje s QR kódem. Místo daného obrázku bych vložila QR kód, který mě nasměruje přímo do aplikace. A potom žáci sami model zkoumají, odpovídají na následující otázku. Když jsem tedy s kvízem spokojená, tak kliknu vpravo nahoře na tlačítko Save. Tady vidíte, že ještě mám další možnosti, kdybych chtěla změnit hodnocení nebo časový limit. Když mám tu otázku s QR kódem, tak je lepší tam dát, úplně vypnout třeba časový limit a počkat, až všichni žáci potvrdí, že se do aplikace dostali. A nebo když vím, že nějaká otázka je složitější, tak je fajn ten časový limit prodloužit, aby měli čas se hlouběji zamyslet a nemuseli odpovídat jenom rychle, soutěživě, plácnout první, co je napadne. Tak já, když jsem tedy hotová, tak kliknu tlačítko Save. Já to nyní dělat nebudu, protože jsem tady tu otázku nedokončila, tak abych si v tom neudělala nepořádek. A potom si tenhle quiz můžu buď zadat žákům jako úkol, anebo ho nasdílet a zahrát si ho s nimi v hodině. Tak to bylo jenom takhle jednoduše a stručně představení tvorby quizů v aplikaci Kahoot. Opět, kdyby vás k tomu něco ještě napadlo, tak budu ráda za otázky. A nyní zase předám slovo Martinovi, který vlastně na mě naváže a ukáže ještě nějaké rozšířené funkce. Díky moc, Moniko. Snad se na tom každý našel nějakou inspiraci pro využití Kahootu, protože my fakt vidíme, že ten Kahoot skutečně nachází dnes cestu do každé školy. A já vlastně navážu jenom takovou malou rychlovkou, která ukazuje využití umělé inteligence a je takovým můstkem k tomu, co potom, na co naváže zase Monika, když bude ukazovat, jak využívat umělou inteligenci při vytváření kvízů nebo materiálů nebo námětu na hodiny. A chci vás jenom ponouknout, abyste se ptali také na otázky. Možná, že jsme to dneska dělali málo, ale vy se ptáte v průběhu toho dnešního webináře v chatu, tak já některé ty otázky potom ještě nahlas na konci přečtu a zodpovím je všem, protože myslím, že reprezentují takové ty nejčastější otázky, které ke Korintu máte. Každopádně na paní Adamusovou, na Moniku Macháněvou, kdybyste jakékoliv měli, nebo obecně na využívání Korintu, rádi se k těm otázkám potom vrátíme. Viděl jsem, že Míša Pulpánová, taky naše kolegyně z webinářů, otázku teďka má, klidně dávám slovo. Michálo, klidně se zeptej, vypadá to, že to je k něčemu, o čem jsme se právě bavili. Ano, určitě, a teda zdravím všechny, omlouvám se, že to, ale mě teď zaujal ten QR kód v tom Kahootu a chtěla jsem se zeptat, možná je to hloupá otázka, ale jak vlastně oni načtou ten QR kód, když to hrajou na mobilu a vlastně musel by mobilem načíst ten QR kód, tak tam mi to není úplně jasný. Třeba je tam nějaká finta, kterou ještě neznám, tak to mě jako teď zaujalo, že vlastně jakoby, že jo, já jim to pustím jako hru, oni hrají, odklikávají, ale pak, když je ten QR kód jakoby u nich na mobilu, tak jak se to načte, aby se k tomu modelu dostali. Teď chápeme se? Jo, tak ano, děkuji chápeme za odpověď. Já děkuji za otázku, ráda odpovím. Právě když si učitel naplánuje, že bude používat QR kódy v Kahootu, tak je důležité žákům dopředu říct, že budou potřebovat dvě zařízení. Buď můžou být v počítačové učebně a Kahoot hrát na počítači s tím, že QR kód si načtou mobilem a ten model zkoumají přímo na svém mobilním zařízení. A nebo využít notebooky a tablety, ale mít k ruce právě druhé zařízení, které umí QR kód skenovat, přečíst, aby ten žák mohl, aniž by vypadl z toho kvízu, se věnovat ještě konkrétnímu 3D modelu. Dobře. Já doufám, děkuju, že jsem odpověděla na otázku. Děkuji. Není zač. Díky za otázku. Já rozumím tomu, že to může být matoucí a skutečně je vždycky důležité si vlastně rozmyslet samozřejmě, jaký bude nastavení té hodiny, jaký zařízení budeme používat. Běžně prostě máme k dispozici buď tablety nebo mobily, anebo jsme v počítačové učebně, kde mají zase žáci pevný počítače nebo laptopy, který neumí číst QR kódy. Takže je to nastavení po každý jiný. Samozřejmě dá se sdílet i třeba nějaká
nějaká zkrátka pomocí odkazu, která potom vyžaduje jenom jedno zařízení. A to skutečně potom už každý učitel zváží sám. Tak já teďka ukážu totální rychlovku, protože já myslím, že ty naše prezentace, Monika, teďka byla ukázněna, ale já a paní Adamusová jsme byli takový jako obsáhlejší. Tak já si teďka nazdílím se svoje okno a svůj Kahoot a ukážu tentokrát funkci, která je tedy až v placené verzi a vím, že to rozhodování u vás na školách je někdy hodně o tom, jako jestli ten nástroj stojí za, předplatný nebo ne. Já jsem se teďka koukal právě, jak vypadá ten model, ve kterém, nebo ten plán, ve kterém ta umělá inteligence v Kahootu je. A je to už vlastně ten Kahoot 360 Pro, což už znamená předplatný v hodnotě nějakých $59 za měsíc, takže to už není pro každého. Na druhou stranu v podstatě asi vidím málo kterou která se na školách používá a tak často jako ten Kahoot, takže je to prostě na zvážení. Tak. O co se nicméně jedná? Když tam vytvářet Kahoot, jo, to znamená ten můj kvíz, tak můžu začít od znova, můžu si zvolit z nějakých šablon, anebo můžu zvolit question generátor. Někteří z vás už ho asi vidíte, jenom je ta možnost zašedlá. My jsme si s Monikou všimli, že každý to předplatný to má trošičku jinak, takže nevím, jestli tuhle tu funkci znáte nebo ne, ale chtěl bych tady jenom sdílet prostě, jak taky v super rychlosti můžete vytvářet rychlé kvízy. Já jsem dneska se věnoval hodně rostlinné biologii, paní Adamusová to měla vlastně o biologii živočichů, o zvířátka, tak já se teďka budu třeba věnovat, dejme tomu, chemii a budu se chtít třeba věnovat tématu molekuly vody. Já teďka zkusím anglickou verzi, potom společně můžeme zkusit i češtinu, protože jsem si všimnul, že už i tu Kahoot v tomto režimu umí. A vidíte, že tady už máme prostě spoustu různých otázek, které se věnují tomuto tématu. Vy si můžete prostě jenom jednoduše přidat do své hodiny, do svého kvízu. Jo, jaké vlastnosti má voda, v jaké teplotě voda mrzne. Jo, takhle si tam nahážu pár otázeček. A samozřejmě i v tomto režimu, jakmile jsem spokojený s těmi několika otázky, které jsem si tam vložil, tak samozřejmě Kahoot vám umí takhle pěkně nabídnout už obrázky z databanky, to je jednoduchý, ale samozřejmě, že vy můžete zvolit i obrázky z Korintu. A třeba u otázky jestli to byla jednička, nebo můžeme u trojky, a můžeme samozřejmě vyfotit zase třeba molekulu vody, můžem si ji vyfotit, můžeme si ji tam samozřejmě vložit do toho kvízu, pakliže s ní chceme pracovat, anebo pracovat tak, jak mluvila o tom Monika, že můžeme u těch jednotlivých otázek taky vkládat jednotlivé fotografie, tak abychom je dobře žákům vizualizovali, reprezentovali ty odpovědi. Jo, takže tohle to byla jenom super jednoduchá ukázka toho, že umělá inteligence samozřejmě vstupuje do nástrojů, který běžně používáme, je součástí Google prostřednictvím Bardu, je součástí Office 365 prostřednictvím nástrojů, který nazývají Copilot a velmi brzo bude integrovat různé zážitky v rámci Office
do režimu, kdy budeme schopni buď pracovat hlasem, nebo budeme schopni všechno, jako různé třídy, různá témata, která jsme kdy používali v hodině, dostat prostě na jedno místo a pracovat mnohem efektivněji a víc automatizovat tu svou práci, tak aby jsme nebyli tak přetížení. Jo, takže v Kahootu to, myslím, funguje velmi dobře. Já jsem teda slíbil ještě, a tak to můžu uložit, a já jsem slíbil, že se ještě podívám na to, jak to funguje v češtině, protože často se mě na to ptáte, když ukazuju na školení nebo na webináři nějakou pomůcku pomocí angličtiny, tak jestli to funguje i v češtině, tak dejme tomu vlastnosti vody. Máme tady dokonce i slovenštinu. Dokonce to je celé ve slovenštině, tak jestli tam je slovenština, tak bych řekl, že tam je i čeština. Jo, máme tady poměrně jako dobře zvolené otázky, které skutečně se týkají toho tématu, ale já to tady v tuhle tu chvíli zastavím, možná, že jsem vám ukázal něco nového, zajímavého, kdy vidíte, jak rychle mi může umělá inteligence pomoci s generováním nového obsahu, a předám slovo zpátky Monice, aby ukázala, jak můžete využívat nástroje, jako je ChatGPT, pro automatizaci a tvorbu námětů nebo obsahu ve vaší hodině. A to už bude poslední sekce v tomto webináři, než se rozloučíme. Takže ještě zůstaňte s námi, pro některé z vás, kteří už nás déle sledujete, to je třeba konečně něco skutečně nového a vzrušujícího. A pakliže s umělou inteligencí zatím nepracujete, tak velmi doporučujeme to výuky, ať už jednotlivých přírodovědných předmětů, nebo obecně ve vztahu ke klíčovým digitálním kompetencím, prostě do vaší výuky zahrnout. Tak já moc děkuji za slovo. Věřím, že vidíte nyní moji obrazovku, kde jsem si otevřela ChatGPT, což je vlastně chatbot generativní umělé inteligence, což znamená, že skládá texty. Není to nástroj, který by uměl nějakým způsobem samostatně přemýšlet nebo vytvářel úplně nové věci. Spíš funguje na tom principu, že skládá z různých částí nové výstupy. Jenom bych stručně ukázala, jak funguje jeho rozhraní. Na levé straně vidíte, že mám uložené nějaké konverzace z minula a dole je dialogové okno, přes které já s tímto nástrojem vlastně komunikuji. To, co budu nyní ukazovat, je všechno dostupné ve verzi zdarma. Vidíte, že využívám tady verzi GPT 3.5, která není placená. To znamená, že si to můžete se mnou vyzkoušet nebo později, až budete mít náladu, vytvořit si nějaký kvíz do vlastní hodiny. Abych nezdržovala, připravila jsem si jeden prompt, což je vlastně zadání pro chatbota předem, a společně si ho tady rozebereme, abychom si ukázali, jak takový prompt sestavit a co to vlastně znamená. U ChatGPT se velmi osvědčuje, když po něm chcete nějaký úkol vypracovat, abyste mu přisoudili konkrétní roli. To znamená, když chci, aby mi třeba zpracoval nějakou reportáž, tak řeknu, představ si, že jsi reportér. Když chci, aby mi zpracoval nějakou křížovku, tak můžu říct, představ si, že jsi redaktor časopisu. Nyní, protože si vyzkoušíme vytvořit kvíz, do svého promptu jsem uvedla si zkušený učitel přírodopisu. U zadávání promptu je důležité, abyste byli co nejvíce konkrétní. Čím víc má ChatGPT informací, tím lepší výstup vám poskytne, protože má s čím pracovat a nemusí si domýšlet anebo být úplně obecný, být na nějaké vyloženě povrchní úrovni, ale může opravdu pracovat s tím, co vy mu zadáte. Já jsem tedy napsala, jsi zkušený učitel přírodopisu / biologie na základní škole. Tam už jsem trošku představila tu cílovou skupinu. Vygeneruj mi vědomostní kvíz s 5 otázkami pro žáky 8. ročníku základní školy na téma kosterní soustava.
Tady je důležité to, že mu říkám, že se bude jednat o vědomostní kvíz, kolik má mít ten kvíz otázek a jaká je cílová skupina žáci 8. ročníku základní školy. Téma kosterní soustava. Já se podívám třeba do aplikace Corint na model kosterní soustavy, abych věděla, co už žáci budou v době, kdy budou tenhle kvíz vyplňovat, vědět, nebo co si naopak můžou dohledat, co vědět nebudou. Podívám se, že tento model je rozdělený na části svaly paže, velký sval prsní, čtyřhlavý sval a tak dále. Tady vidím celou řadu částí toho konkrétního 3D modelu. A potom, že jsou tady nějaké poznámky, se kterými já můžu pracovat, anebo v nich žáci můžou vyhledávat odpovědi. Když se tedy vrátím do ChatGPT, ty jsi nevrátil. Tak, pardon. Tak se můžu podívat, že jsem tady zadala přímo, na co se má ChatGPT soustředit. Nějaká témata, které já jsem z toho modelu vypíchla, které chci, aby v tom kvízu zazněly. Do otázek zakomponuj trojhlavý sval pažní a dvouhlavý sval stehenní, protože chci to, aby tam určitě zaznělo, je to pro mě z nějakého důvodu důležité. Otázky by měly mít 4 možnosti a vždy jen jednu správnou odpověď. To je taky důležité specifikovat, jestli chcete otázky otevřené, uzavřené, nebo jestli může být více správných odpovědí a tak dále. Kvíz mi vygeneruj formou tabulky. ChatGPT dává textové výstupy, ale můžete mu říct, jakou formou ten výstup má být podán. Jestli to má být jenom text, nebo jestli má být nějakým způsobem upravený, například formátovaný v tabulce. Tabulka má totiž tu výhodu, že se dá z ChatGPT s nás skopírovat, než čistý text, který musíte přetažením myši označit a skopírovat ručně. To za chvilku všechno uvidíme. Kvíz vygeneruj formou tabulky, každou otázku a odpovědi na jeden řádek. Tady mu vlastně specifikuji, jak by ta tabulka měla vypadat. Správnou odpověď vždy umístí jako první v pořadí. Tím mi vlastně dá najevo, která ta odpověď je správná a já to nebudu muset potom složitě dohledávat. Tak nyní, když spustím tento prompt, tak se podíváme, jak se s tím ChatGPT popere. Tady mi nahoře shrnuje, že formát je tedy otázka, správná odpověď, která je pod písmenem A a potom B a C. První otázka tedy je, který sval se upíná na lopatku a pažní kost. Druhá otázka, který sval je zodpovědný za narovnání ruky. Trojka, který sval se nachází na zadní straně stehna. Čtvrka, zase ohyb nohy v kolenním kloubu. A pátá, poslední otázka je, jaký je hlavní úkol kosterní soustavy. Takže vidíme, že ChatGPT dodržel tu strukturu, o kterou jsem ho žádala, takže můžu být se svým výstupem spokojená, teda ještě bych měla projít a ověřit správnost těch otázek, které mi vygeneroval. To je vždycky důležité, podívat se, jestli tam někde není nějaká chybka, abych přicházela do výuky s kvalitním a ověřeným obsahem. No a nyní bych si mohla skopírovat tuhle tabulku a například ji vložit do Wordu. Teda tady se mi moc ten formát zrovna nelíbil, ale tak z nějakého důvodu jsem se rozhodla, že tu tabulku tak chci. A když si upravím formátování tohoto textu, tak vidíte, že tady mám nainstalovaný doplněk Lifelike Screenshots, tak už bych mohla doplnit ten kvíz i konkrétními obrázky těch svalů, kdybych si předtím nějaké screenshoty v aplikaci vytvořila. Já tady mám teda zatím jenom mandelinku, takže tu tam vkládat nebudu, ale je tu možnost si takhle ten kvíz ozvláštnit. Tak já se vrátím do ChatGPT a ukážu vám ještě, jak jde s tímhle promptem pracovat dál. Já si totiž můžu říct, že tohle je na dobré cestě a že bych například chtěla vygenerovat ještě další otázky. Tak potom opravdu stačí navázat a napsat, ať mi ChatGPT v podobném duchu vygeneruje další 2-3 otázky. Nebo že bych chtěla více možností, že A, B, C, D
je moc takové jako jednoduché, že bych chtěla, aby těch možností bylo 6. A ChatGPT potom konkrétně upraví celý ten výstup podle mého upraveného zadání. To byly tedy kvízy a já kromě kvízu bych ještě chtěla ukázat, jak se v ChatGPT dají generovat celé lekce nebo celé plány hodin a ukážu vám prompt, který by měl být natolik konkrétní, že bude fungovat a že ChatGPT nám vygeneruje takový plán hodiny, jaký chceme. Já jsem si teda tady prompt už připravila, abych ho nemusela celý psát a opět si ho rozebereme. Tady už teda nepíšu, že by měl být v roli učitele, tady jsem si to trošku usnadnila a píšu sestav mi tematický plán vyučovací hodiny pro žáky 8. ročníku základní školy. Opět velmi důležité říct tu cílovou skupinu, aby mohl upravit náročnost buď směrem nahoru nebo směrem dolů. Na téma kosterní soustava. Uveď časovou dotaci, vzdělávací cíle i potřebné pomůcky. To znamená, že mu ukazuju, v jaké struktuře by ten výstup měl být. Chci teda na začátku, abych věděla, kolik času mi to zabere, taková realizace tematického plánu, jaké jsou vzdělávací cíle, co se ti žáci naučí a co k tomu budu potřebovat. Dále jsem napsala, žáci budou hledat odpovědi na otázky pro zkoumávání vlastního hotového 3D modelu kosterní soustavy. Aby ChatGPT věděl, s čím může pracovat, že mám k dispozici nějaký 3D model kosterní soustavy a žáci ho můžou nějakým způsobem prozkoumávat nebo s ním pracovat. Já potom můžu klidně ještě k té struktuře se vyjádřit nějak jako konkrétněji, například použít nějaký konkrétní vzdělávací model, například třífázový EUR, nebo můžu říct, že bych chtěla, aby ta hodina probíhala jako badatelská výuka, nebo že bych chtěla, aby tam byly aktivity na práci ve skupině. To nyní dělat nebudu, jdu na to jen takto jednoduše a zadala jsem tedy ChatGPT, že budou žáci pracovat s 3D modelem. Uvidíme, co bude výstupem. Tak struktura je taková, jakou jsem si představovala. Má to nějaký nadpis, časovou dotaci a vypsané vzdělávací cíle, takže potom si můžu zkontrolovat, že ten plán hodiny opravdu směřuje k tomu, aby ty cíle byly naplněny. Já jsem mohla specifikovat, že bych těch cílů chtěla víc nebo míň, nechala jsem to otevřené, takže GPT mi tady zvolil 4 cíle. Mám tady vypsané i potřebné pomůcky, hotový 3D model, zápisníky psací potřeby, tabule, křída nebo marker, informační materiály kosterní soustavy, takže můžu použít nějaké další učebnice nebo třeba odkazy. Průběh hodiny bude takový, že v prvních 5 minutách bude nějaký úvod, kde žáky seznámím s tématem. V druhé části, která má 10 minut, představím to téma kosterní soustavy a asi vedu i nějaký výklad. A ve třetí praktické části žáky rozdělím do skupin, zpřístupním daný 3D model a budu pokládat otázky, na které oni budou hledat odpovědi. A potom nesmí chybět závěrečná reflektivní část, kde si to s žáky nějakým způsobem zhrneme. Tak já myslím, že jako první výkop takhle je to docela použitelné a opět bych s tím dál mohla nějakým způsobem pracovat. To znamená, že bych tomu chtěla dát jinou formu. Nebo bych chtěla třeba pomoc s formováním těch otázek. Nejsem si úplně jistá, na co bych se ptala. Tak ChatGPT požádám, uveď mi příklady několika otázek, na které se můžu ptát žáků v závěrečné diskuzi. A teďka už se pouštím víc i do té obsahové roviny, kde potřebuju inspiraci, na co bych se žáků mohla zeptat. ChatGPT se ptá na pocit žáků, když se snažili najít odpovědi prostřednictvím 3D modelu, tak to je skvělá reflexe na formu té výuky, že si ověřím, že to moje žáky bavilo a že práce s 3D modelem je něco, co můžu opakovat. Potom, jaké části pro ně byly zajímavé a jestli by práce s reálnými modely měla být častější. Potom, co se týče rozšíření znalostí, tak tam už se vyloženě ptáme na obsah, na konkrétní svaly z kosterní soustavy,
A potom ještě tady mám nějaké další oblasti, ze kterými ChatGPT navrhuje otázky, takže já si to proletím a můžu něco z toho vybrat a skutečně to do té diskuze zařadit. A tímhle způsobem si opravdu můžu generovat i nějaké další výstupy, můžou to být nejenom kvízy, ale i různé další hry, nebo aktivity pro práci ve skupině, nebo konkrétní činnosti, pokusy, experimenty, nebo klidně i celé tematické plány, nebo návrhy na projektovou výuku. Jenom je důležité být v tom promptu opravdu hodně, hodně konkrétní a specifikovat, co má být výstupem, jakou má mít strukturu a co všechno bych tam chtěla zařadit, a potom se nebát s tím výstupem pracovat, upravovat ho pomocí dalších promptů. Tak já doufám, že to takhle jako stručný úvod bylo z mé strany pochopitelné a opravdu nebojte se experimentovat a zkoušet s ChatGPT a třeba objevíte nějaké způsoby nebo aktivity nebo možnosti inovovat vaše aktivity, které v hodinách realizujete, a usnadnit si práci pomocí umělé inteligence. Moc díky, Moniko. Myslím, že velmi inspirativní ukázka využití umělé inteligence nejenom obecně v hodinách, protože všechno to, co jsme tady měli možnost vidět, samozřejmě platí univerzálně pro libovolné nástroje a libovolné předměty, tak právě i s Corintem. Já vlastně fakt tady ke konci webináře zopakuju, že vy ten Corint můžete samozřejmě používat jako primární zdroj a odučit s ním celou hodinu, anebo je můžete využít jako zdroj vizuálních materiálů, který vložíte do svých učebních materiálů, do pracovních listů, do prezentací, kvízů k procvičování nebo hodnocení znalostí žáků. A my vlastně čím dál více do našich kurzů a webinářů zahrneme i umělou inteligenci, protože to je prostě nástroj, který svou úlohu v té výuce rozhodně zaslouží. A berte to prosím jako takový úvod a věřím, že v některém z dalších webinářů, kde se budeme snažit ukazovat i různé další širší pokročilé možnosti využití Corintu, takže tam se s umělou inteligencí budete setkávat stále častěji. Tak, úplný závěr. Já si nazdílím tady zbytek prezentace, nebojte se, to už bude skutečně jenom rychlé shrnutí toho, jak si ti z vás, kdo Corint ještě nemají, můžou tohletu pomůcku pořídit. Tak, jenom malá připomínka. Corint funguje jako předplatné, ať už roční, dvouleté, pětileté, to je na vás, anebo celoživotní licence pro celou instituci. Aktuálně školy využívají dva hlavní zdroje financování, jednak Národní plán obnovy, který podporuje školy v implementaci nové informatiky a digitálních kompetencí do výuky, a právě o těch digitálních kompetencích, jak jsme dneska viděli, to z velké části je, anebo operační program JAK, neboli Jan Amos Komenský. Připomínám, že peníze z tohoto operačního programu je možné využít, myslím, že do konce listopadu. Takže pak, když vás Corint zajímá, dejte tuhletu informaci řediteli. A důležitý je říct, že Corint prostě funguje na všech různých zařízení, které máte na školách k dispozici, od mobilů přes laptopy, nebo PC, tablety, dotykové panely, nebo taky brýle s virtuální realitou, nebo pro virtuální realitu. A o těch bude ten nadcházející webinář, který připomínám, že bude 7. listopadu za několik týdnů. To je rychlý shrnutí toho, jak si Corint pořídit. A pojďme se teďka podívat na vaše otázky. Dávám prostor do publika, jestli se zvedá nějaká ruka, a přečtu několik takových těch často kladených otázek. Jedna z nich byla, jak dlouho funguje odkaz pro ten QR kód.
nebo odkaz, který sdílím žákům prostřednictvím QR kódu, ten je dvoutýdenní, protože můžete prostě ze své licence nasdílet kód úplně komukoliv, to nepotřebuje vlastně přístup, účet ke Corintu. Takže vaši žáci, když generujete ten QR kód, můžou používat aplikaci, nebo ten konkrétní model, můžou otevřít po dobu dvou týdnů, pak je potřeba vygenerovat nový QR kód. Zatímco, když vlastně nasdílíte odkaz do Corintu prostě skrz ten adresový řádek, skrz URL odkaz, prostě skopírujete odkaz na libovolnou scénu nebo libovolnou část obsahu Corintu, jako jsem to udělal, když jsem sdílel ten obsah nebo ty vybrané knihovny do Teamsu, tak tam je třeba, aby vaši žáci měli účty, protože tam jsem negeneroval přístup, takzvaný studentský přístup nebo přístup pro studenty od učitele, ale tam jsme jim sdíleli prostě obyčejný odkaz, takže aby se tam dostali, potřebují přihlašovací údaje. Přihlašovací údaje se můžou vytvořit sami, můžete to společně udělat v první hodině, kdykoliv používáte, anebo účty žákům může vytvořit váš ICT admin prostřednictvím administračního rozhraní, takže škola může importovat seznamy žáků ve vybraných třídách, vytvářet skupiny a tak dál, přímo do administračního rozhraní a v něm si úplně sama spravovat licence. Toto rozhraní neustále zdokonalujeme. Dávno jsme už měli v beta rozhraní, v testovacím, ale nyní už jej používají desítky škol. Řekl bych celkem ke spokojenosti. Projdu se ještě ty jednotlivé otázky. A samozřejmě kdokoliv z vás se ještě může ptát. Byla tady otázka technického rázu, tam si myslím, že stačí, když jsem zodpověděl v chatu. A byla tady otázka na licencování třeba Kahootu a tak dál, tak to myslím, že taky stačilo zodpovědět v chatu. A znova opakuji, že Corint prostě je nástroj s obrovským množstvím 3D obsahu, který můžete využít libovolným způsobem. Vy nebojte se ho využívat pro tvorbu vlastních materiálů a pro aktivizaci žáků v hodině, nejenom tím, že ukážete 3D model na obrazovce nebo s projektorem a necháte žáky prostě se dívat to, co děláte, ale přeneste tu aktivitu na ně. Je to ten nejúčinnější nástroj nebo způsob, jakým se žáci učí. Vypadá to, že čas pro dnešní webinář je dosyta naplněn. Ti z vás, kteří se nemohli dodívat až sem, tak samozřejmě... Tak samozřejmě můžete se podívat na záznam. Záznamy budeme rozesílat později tento týden, tak jako tradičně. A pak, že by vám třeba nepřišel, nebojte se nám poslat e-mail. Někdy se nám stává, že někteří z vás se ozvou s žádostí o záznam, protože ten záznam vám přistál ve spamu. Takže někdy je tady schovaný ten problém. A my se už moc těšíme na další webinář, který se bude konat 7. listopadu. A bude se věnovat virtuální realitě. Moc díky za vaši přízeň, díky za zájem se dívat až sem, bylo toho dneska skutečně hodně a mějte se skvěle, kdybyste měli jakýkoliv navazující otázky, klidně mi odepište na kterýkoliv z e-mailu, který vám posílám a rádi se tomu pověnujeme. Mějte se krásně.